najít způsob, jak z toho ven. Tohle je jako zlej sen, řekl muž, co u paru stál, už trochu nakloněn. Zloděj pije mý víno, komunista jí můj chléb. Musí být způsob, jak z toho ven. A nejraději hned, hned. Ho máte úplnou pravdu, odvětil výčepák. Spousta lidí jenom nadává a čeká na zázrak. To my dva ale nejsme, my máme jiný styl. A kdybych si myslel, že jste ňou má, na holky kolem předvádějí jednou sabotáž. Všude okolo pípy, pan Martin drží stráž. A venku začal krýlet vítr, drží stráž. A holky okolo předvádějí jemnou sabotáž. Všude okolo pípy, výčepák drží stráž. A venku začal chvílet vítr, křížem Pankově. Přátelé, Jarda Švec a Honza Vysáč Haube. Tak my dnes